ahoj, zdravím vás, tohle je Binzí a my vám teď ukážeme pár triků. Pojď se, pojď. Sedni, sedni. A krok. Krok. Ano, to je dobře. To je hodná holka, Binzí. To je hodná holka. To je šikovná. Tak. A kolem. A okolo. Ano, to je dobře, výborně. Binzí, mezi. Mezi. Ano, to je dobře. Ta je šikovná. Jo. Ano, to je dobře. Výborně. Výborně. Ano. Ano. A sedni. A vypad. Ta je hodná. Mezi a otoč. Ne. Otoč. A na druhou. Ano, to je dobře. To je šikulka. To je šikulka. A lehni. A převal. Převal. Výborně. To je dobře. Děkuji za sklídnutí.